Dobrý den, dámy a pánové. Já dnes před vás předstupuji a prostřednictvím vás před českou veřejnost, abych oznámila svou kandidaturu do Senátu, do horní komory parlamentu České republiky. Asi bych k tomu měla říct pár slov o tom, co mě vedlo k rozhodnutí tento krok učinit. Začnu rokem 1989, což byl přelomový rok v mém životě, a když se obracím zpět a počítám to, tak pořád mě udivuje, že tu větší část mého života jsem prožila v totalitní společnosti a stále ještě tu kratší se mohu těšit ze svobody a demokracie, kterou mi poskytuje společnost vzniklá na základech roku 1989. Zároveň si připomínám ještě jedno výročí, a to je zrovna v těchto dnech velmi blízké, 19. a 20. června roku 1998 jsem poprvé kandidovala v parlamentních volbách do poslanecké sněmovny. Je to tedy teď v těchto dnech, pozítří to bude 22 let, kdy jsem se poprvé ocitla tady a stala se poslankyní. V průběhu těch let mám za sebou 6 voleb do poslanecké sněmovny, 6 volby. Kandidovala jsem v různých krajích, nejprve v kraji Jihomoravském, několikrát v kraji Vysočina a také za Prahu jsem byla jedno volební období poslankyní. V poslanecké sněmovně jsem měla příležitost projít řadou výborů. Začínala jsem v rozpočtovém, teď bych mohla uvést, že jsem členkou mandátového imunitního výboru, volebního výboru a tak dále. Byla to dlouhá řada let a dlouhá řada zkušeností na nejrůznějších tématech, s kterými jsem měla možnost se setkat. Také jsem zastupovala sněmovnu v různých funkcích a do té nejvyšší jsem zasedla, tedy do křesla předsedkyně poslanecké sněmovny, jsem zasedla mezi lety 2010 a 2013. Tohle je taková rekapitulace, ohlédnutí se zpět, které je nutné předtím, než člověk se rozhodne učinit nějaký další krok. A ty důvody, které mě vedly k tomuto kroku, jsou minimálně 3. Tím prvním je stav naší společnosti, který mě nenechává teď v klidu. Jestliže jsem zmínila, že více než polovinu svého života jsem trávila v totalitní společnosti, tak se mi nedívá dobře na to, že současná vláda se opírá o komunistickou stranu Čech a Moravy, že je na ní fakticky závislá. To je ohlédnutí, které ve mně budí smutek, ale zároveň smutek nic neřeší, je potřeba s tím něco dělat. Takže to je to první rozhodnutí, kdy nejsem spokojena se stavem demokracie, se stavem individuálních svobod, s tím, jak jsme sešněrováváni. Bohužel ten vývoj já nevidím jako dobrý a proto se s ním chci poprat. Druhý důvod, který mě vede k této kandidatuře, je osobní. Já jsem tady nazbírala spoustu zkušeností, mluvila jsem o nich a myslím si, že jsem se lecos naučila, lecos pochopila, a jak člověk stárne, tak také chce využít jiné atmosféry k tomu, aby to, co umí a to, co se naučil a co pochopil, tak aby mohl zúročit také v jiné atmosféře, kterou poskytuje horní komora parlamentu České republiky, tedy Senát. Jsou to pro mě vážné důvody a třetím důvodem, a nechci, aby to znělo, že jeden je víc vážný a druhý méně vážný, třetím důvodem je to, proč nás vidíte tady všechny takhle společně, protože jsem velmi vděčná a nesmírně si vážím toho, že se podařilo pro mou kandidaturu získat podporu demokratických sil naší společnosti. Děkuji všem zástupcům, začnu svou domovskou stranou, Občanskou demokratickou stranou, děkuji všem zástupcům TOP 09, děkuji všem zástupcům starostů, kteří po několika jednáních se rozhodli, že mě v této volbě podpoří. Je to také odpověď na časté výzvy, které slyšíme ve společnosti, že k tomu, abychom něco v naší zemi mohli změnit, tak se musíme snažit tam, kde to jde, se domluvit, abychom vytvořili větší sílu, která skutečně bude mít takovou váhu, aby ty dosavadní poměry vyměnila a tu dosavadní vládu vystřídala. To byla moje velká motivace, ochrana osobních svobod, demokratických principů, úcty k práva, ústavním principům. Je něco, na čem si velmi zakládám, tvořilo to osu mé práce poslanecké a pokud to dobře dopadne, byla bych ráda, kdyby to mohlo tvořit i osu mé práce senátorské. Děkuji vám za pozornost.
Dámy a pánové, pěkné dopoledne. Za normálních okolností bych řekl, že mám radost, že vám zde můžeme představit mimořádně kvalitní kandidátku do Senátu. Ale slovo představit se v případě Miroslavy Němcové určitě nehodí, protože Miroslavu Němcovou není potřeba nikomu v české společnosti představovat. Je to jedna z nejvýraznějších politických osobností, které zde máme, takže spíš řeknu, že je mojí radostí, že tady můžeme podpořit kandidaturu Miroslavy Němcové. Jak už jsem říkal, paní Němcová patří k výrazným osobnostem české politiky. Je to dáma, která mnohokrát ukázala, že je zásadová, že jde o hodnoty, o principy, že je připravena bojovat za právní stát, za nezávislá média, za svobodu nás všech. Prokázala to mnohokrát a prokázala to i v těžkých situacích, kdy se nebála postavit těm nejmocnějším, ať je to třeba prezident republiky, silný premiér, a připomínat jim, že tady jsou hodnoty, hodnoty listopadu 1989, hodnoty, které mají i oni povinnost respektovat a držet. Já jsem přesvědčen, že právě takovéto osobnosti mají být v horní komoře, právě takovéto osobnosti do Senátu patří, a jsem přesvědčen a mám velkou radost z toho, že se podařilo takto spojit za kandidaturou Miroslavy Němcové. Jak jsem už řekl, mám velkou radost a ta moje radost je právě i způsobena tím, že tu nestojím jenom jako předseda Občanské demokratické strany, ale že tu stojím i s dalšími předsedy demokratických politických stran. Miroslava Němcová je po léta výraznou tváří Občanské demokratické strany. Reprezentovala naši stranu v dobách, které byly příznivé, ale reprezentovala velmi důstojně a velmi statečně naši stranu i v dobách, které byly pro nás mimořádně nepříznivé. A přesto tu dnes není jako kandidátka jenom Občanské demokratické strany, ale také TOP 09 a také Starostů. Já myslím, že to je důležitý příspěvek nás všech k tomu politickému boji, k tomu zápasu o hodnoty, který v České republice v této době svádíme. A je to taky odpověď všem, kteří říkají, že demokratická středopravá opozice nedokáže spolupracovat. Dokážeme spolupracovat a to, jak tu dnes stojíme, je toho příkladem. Jsem přesvědčen, že Miroslava Němcová bude vynikající senátorkou a že bude ozdobou naší horní komory. Dobrý den, dámy a pánové. Já za TOP 09 mohu říci, že mě velice těší, že se paní poslankyně Němcová rozhodla kandidovat do Senátu a my jsme velmi rádi, že ji můžeme v této snaze a věřím, že úspěšné podpořit. My jsme sice z prvopočátku měli vlastního kandidáta z našich řad v rámci TOP 09, ale nakonec jsme se v těch jednáních rozhodli podpořit paní Miroslavu Němcovou, protože, jak už tady zaznělo, těžko bychom hledali za moderní historii České republiky výraznější a také, bych řekla, odvážnější političku, která velmi jasně stojí na zásadách, které i nám jsou jako TOP 09 vlastní. Dovolte mi takovou malou osobní vzpomínku, protože jsem už několik let propagátorkou toho, abychom se jako demokratické strany spojovali své síly a snažili se tady uspět v tom nelehkém souboji, který tady i v roce 2020 svádíme společně. Ta vzpomínka se váže ke kongresu před více než 2 lety, na kterém jsem jako zástupkyně TOP 09 navštívila tady kolegy z Občanské demokratické strany v Ostravě, kde jsem ve svém projevu hovořila právě o připravenosti naší strany spolupracovat s ODS a také o tom, že si myslím, že je důležité, abychom hledali to, co nás tedy spojuje, to, na čem máme shodu, a snažili se na tom stavět a odhlídnout od těch rozdílů, které mezi námi samozřejmě jsou, ale teď v tuhle chvíli v tomto souboji jsou méně podstatné. Byla to právě paní Miroslava Němcová, která za mnou tehdy přišla po té mé řeči a přišla mi za to poděkovat.
A já nemohu než říct, že nebylo upřímnějších slov, která bych za to mé působení na tom kongresu slyšela. A já si tedy velmi vážím toho, že ten pohled tedy není jenom v této chvíli, v této kandidatuře, ale že je zcela jasně upřímný už několik let trvající. A já si za to nesmírně paní Němcové vážím a děkuji za ten přístup. A proto mě ještě o to víc těší, že teď můžeme v tomto souboji pomoci a věřím, že to tady na podzim v říjnu budeme moci společně také oslavit, protože opravdu paní Němcová bude prostě důstojnou senátorkou, stejně jako je důstojnou kolegyní tady u nás v Poslanecké sněmovně a já se budu těšit i nadále na to, že budeme o ty hodnoty společně vést souboj dál. Takže přeji úspěch a držím palce, aby jsme jako TOP 09 samozřejmě v tom ochotně velmi na pomoci a těším se na to, že to bude tedy úspěch, který za těch pár týdnů, protože už je to velice brzy, dokončíme tím, že paní poslankyně bude paní senátorkou. Děkuji.